Ahoj, opět se vám hlásí ztracený doktor Z z tropického ostrova. Jsme si rozdělali ohýnek, začali jsme stavět zdejší tady naše obydlí, nějakou chajtku, na kterou se ještě nedostaneme, ale musíme postavit teda schůdky. Ale hlavně jsem zapomněl na jednu podstatnou věc, a to postavit si postel, aby jsme mohli přečkat nějakou noc. Postel si postavíme tady z nějakých klacků. A uvidíme, kolik jich budeme potřebovat. Mám takový pocit, že na ně ještě budeme potřebovat na tu postel nějaký ty palmový tady větve. Tak to tam dáme. Ještě nejsem hladovej náhodou, nejsem, jenom trochu žízeň, ale to je v pohodě. Musíme pokácet teda nějaký stromeček. Ten nejde. A ono se to totiž dělá trošku blbě takhle v noci, no. Takže pokácíme asi tenhle stromeček. Vůbec netuším, jestli tady náhodou není něco, co by nás mohlo přepadnout takhle v noci, jak to v podobných hrách bývá. Ale snad jediný, čeho se musíme bát, tak je na moři, a to jsou žraloci, se kterými už jsem měl teda jednou tu čest. No, tak šup, hezky to pokácíme. To kácení tady trvá trošku díl teda. Zvlášť s touhle improvizovanou sekírkou, kterou jsem si tady musel vyrobit. Ale pak člověk může najít i lepší sekírku, kterou snad brzo najdeme. Celkově může člověk najít spoustu zajímavých věcí, když se tak hezky tady porozhlídne po zdejších ostrovech. A tomu se také určitě dostaneme, protože nechci zůstat tady trčet na tom našem jednom ostrůvku, ale podíváme se i někam dál, co tam je zajímavého. Tak, dneska si tam nanosíme ty klády, protože to nechci nosit jenom po těch klacích, ale všechno si tam nanosíme, i to hezky zpracujeme rovnou u toho. Teď nevím, ona se možná dá přenést celá rovnou, celý ten strom asi. To myslím, že bylo trošku vhodnější, než to nosit takhle. Tak, snad pokácení té jedné bude stačit. Se nám to trošku rozpadlo, nevadí. Nemůžu. A šup, tak zmiz. To je trošku blbý. Dobře, to nejde. Mám totiž takový pocit, že my budeme potřebovat ještě... Ne, světlici ne. My budeme potřebovat... Totiž takovou tu rostlinku, juka, z ní vytěžíme, nějaký ty, jak se tomu nedává, provazy lana, nemám něco u sebe? Nemám. Ta sekerka už je docela špatně na tom. Tady tohle co potřebujeme. Tak, výborně, tohle potřebujeme. Jo, tady je docela dost krabů. Taková zátoka krabů. Si tam půjdeme něco ulovit, až budeme mít hlad. Tak. Myslím, že tohle je přesně to, co k tomu potřebujeme. Teď. Můžeme teda už... Nemůžeme. Třeba máme málo toho. Málo dřeva, tak ještě teda pokácíme to dřevo, tady tohle sto. Ne, tohle sto bych teda mohl dát stranou, ať nám to zase nevyletí do všech možných směrů. Rozhodně, až se tady trošku zabydlíme, prozkoumáme celý ten ostrov, i když ten už jsme víceméně prozkoumali, ale spíš až... zase nejde postel. V čem je? V čem to je? Nepotřebuju náhodou na tu postel. Jo, to je jedna taková menší drobnost, kterou ta hra ještě nezvládá. Je spousta věcí takhle nahromadě. Jakmile máte víc věcí a chcete přidat ještě další, tak se to začne neuvěřitelně sekat a lagovat. Nepotřebuji já tu kladivo náhodou? Super. Dveře, střecha, základna, stěna a support. Aha, a co já teda,
Jak si teda postavím postel? Jak si teda postavím postel? Ho? Nepotřebuji já náhodou ještě nějaký ty... To je docela dost dobře možný. To je docela dost dobře možný a budeme muset najít v té hrozný tmě tady ještě nějakou tu yucca rostlinku, aby jsme si... Ale klacek, tak se ho vezmem. Abychom si teda udělali ještě nějaký ty provazy, protože je dost dobře možný, to je ta minula. Je dost dobře možný, že potřebujeme ještě dva. Měsíček nám tady svítí hezky na cestu. To je super, ale já tady vůbec nevidím tu kytku teda. To je bomba, to je rozhodně úplně úžasný, ale není to nějaký shooter? Není. To je palmový strom, to nechci. Nebude tady někde na pobřeží? Ale neříkejte, že jsem teda bez yucca kytky a že nebudu mít pro vás. To je rozhodně... Není... já potřebuji světlo, ale... Já potřebuji světlo. A na světlo se potřebuji vyspat. A na vyspání potřebuji postel. A na postel potřebuji yucca kytku. A yucca kytku najdu jenom, když budu mít světlo. Začarovaný kruh. Co budeme dělat? Ale to je... Jo! Já viděl, že tady někdo bude. Super. Ty yucca kytky se obnovují. Jo, ty se obnovují. Teď jsem ale ztratil... No tak to je bombastický. Teď jsem ztratil... A tady, už jsem je našel. Yucca kytky se obnovují. Mám takový pocit, že se obnovují i ty palmové stromy. I když oni jsou pomalej. A nevím, jestli třeba, když nacházíte různě ty klacky kameny, jestli i to se časem zase objevuje. Výborně, přesně, byly potřeba 4 provazy, 6 klacků a 2 ty palmové listy, myslím, tam byly. Jsem se na to nepodíval, teda. Víš, horší bude tu postel postavit. Já nechci spát z kopečka, ale... Počkejte. Dáme to teda takhle spíš. Aby jsme byli u toho ohně. Postavíme to, tady nám ty kokosy teda brání. Dohořel nám oheň. Musíme přidat další dřevo. Myslím, že 4 dřeva by měly stačit. Jedno jsme tam dali, to je 2, 3, 4. Zapálíme to. A ono to bylo úplně, ale úplně zbytečný, protože já jdu spát totiž, že jo. Takže tak. Teda až tady tenhle pitomej kokos přestane vadit. Uhni, kokosáku, tak. Jdeme se vyspat. Skvělý. Půlku videa jsme strávili tím, že jsme snažili postavit postel. Snažili jsme se vyspat. Tak, nový den na ostrově. Hezký východ slunce. Myslím, že teď už by bylo opravdu na čase. Tady ještě přitáhneme tuhle tu věc. A tady máme tohle z toho. To si pak teda někdy pokácíme, to je jasný. Máme asi hlad, že jo? Máme hlad. Jsme hladoví. Myslím, že bychom si měli zjít nějaký kokosy. Kokosy jsou docela fajn, protože jednak je můžete takhle rozrazit, rozbavit ty slupky. Pak do nich ještě jednou třísknout. Najednou je z nich pitelnej. Můžete ho vypít, ten kokos. Vlastně jste ho rozrazili. Tak se napijeme. To nám přidá žízeň. Nebo respektive ubere žízeň. A ještě další věc. Můžete ho rozbít, ten kokos. A najíst se z něho. Každá ta kokosová půlka vám přidá půlku toho jídla. Půlku toho hladu vlastně ubere. Máme 3 nám zbývají čárky, jak sníme jednu půlku. To nám přidalo celou čárku. A další půlka nám přidala taky celou čárku, což je zajímavý, protože když jsem to...
zkoušel tu hru, tak vždycky to přidalo dvě ty půlky kokosu, jednu celou čárku. No nic, tak aspoň, aspoň vidíte, že vůbec nevím, o čem mluvím. Máme ještě trochu hlad a trochu žízeň, ale to vůbec není nic závratného, nic hroznýho. Mohli bychom si tady pokácet tenhle ten obrovský palmový strom a zjistit, jestli to fakt jde takhle přisunout celý k tomu, jako ten celý strom. Teoreticky by to mohlo jít. To je fakt macek. Tak, jo, jde to. Super, jde to, tak si to tam přitáhneme. A mezi tím si zničíme teda postel asi. Ale to se nedá nic dělat. Postel si dáme teda, jo, postel si dáme sem. Ne do ohně teda, přeložíme si z postelí, ale postel si dáme takhle hezky. Tady budeme chráněný aspoň. Tady budeme chráněný, tady budeme mít postel z jedné strany chráněnou skálou. Máme to i jako noční stolek, tu skálu, no to je super. Tam si budeme moct dávat třeba hodinky. Tak se polož. Tak, výborně. A přitáhneme to k sobě. Ještě to přitáhneme. A perfektní. Super. Ten strom si tady necháme zatím. Ten já myslím, že můžeme pokácet až pak. Kokos. Kokosy je dobrý si nechat. Tak si je dáme zatím tady do našeho příbytku. Kokosy jsou fajn, jsou skladný, nemusí se vařit, nemusí se s nimi nic dělat. Kraby přece jenom musíte uvařit i ty sardinky. Světlici tam dáme taky, tak výborně. A baráček si později dost. Počká, ono z toho museli spadnout nějaký kokosy taky, že jo? Nespadly z toho nějaký kokosy náhodou? Jestli jo, tak už. Tak už jsou asi pryč. To je tady docela těžký tím projít vůbec. Nevadí. Třeba na ně narazíme pak někdy. Dobře, vezmeme si teďka člun a půjdeme, protože to je jedna z činností, které tady můžete dělat. Budeme proskoumávat. Budeme proskoumávat tady tenhle ten vrak té lodi. Mám nějaký pocit, že bychom se tam měli dostat takhle tím, díky tomu raftu někudy by to mělo jít z nějaký té strany, snad by to mělo jít, tak se podíváme, protože jo, ono by to možná mohlo jít takhle. Jo, přesně takhle by to mohlo jít. Tak, nahoru se podívat teda nemůžeme. Tady na těch vracích většinou bývají docela zajímavé věci. Takové věci, které si nevyrobíte a které docela i nutně potřebujete. Tak se podíváme dovnitř. Tak, většinou je tady skříňka nějaká. V tom, lucerna a další světlice. Výborně, necháme to otevřený, abychom viděli, že už jsme tady teda byli. Tady je další. A fazole! Fazole, ale jak si. Fazole, jak si to, no. Nemůžeme už vzít. Kde já mám ten svůj člun? Tamhle. Můžu to tam. Jo, můžu, dobrý. A hoď to tam ještě. No, to se mu moc teda nepovedlo. Budeme zachránit naši světlici. Tak. A snad se nám podaří vyšplhat sem. Tak. To padlo, vidíš, to bych tady teda mohl nechat. Padla mlha. Padla mlha, což je docela. A teď se tam nedostanu, jo? Tady bych se mohl dostat. Šup, les nahoru. A, výborně. Zahoď to pádlo. Aha, to se ti moc nepovedlo. Počkej. No, výborně, super. Snad nám to neodpluje. Tak, to jsme měli tohle. Ještě potřebujeme tohle. A, máme motor jsme našli.
A co pak máme tady? Tady máme kýbl. Kýbl, možná se budete smát, ale kýbl se docela hodí. Tady už nic nikde není, co? Kýbl se docela hodí, protože si do ní můžete nabrat vodu. Nějaká dramatická hudba. Ne! Wow. Sakra. Tamhle druhej. To je docela špatný. Mám já něco, čím ho můžu. Mám maximální nůž. A snažím teda na žralka na les. Jak se říká. Já bych mohl... No, on na mě nemůže na tom. Ale já můžu rychle vyhodit. Ale už jde pryč. Tak, tohle vyhodíme. Rychle to vezmeme. A rychle pádlujeme. Táhni do hajzlu. On vás totiž může schodit z toho raftu, jo? Takže na to bacha. To je šmejt. Ne. Můj člun. Mí věci. Ty parchante. To tady vyházím všechno. Škoda, že tě nemůžu majznout pádlem, ty. Haha. Dostal to. Pojď ty, šmejde. Ty mi budeš krást člun, jo? Pojď blíž, bojíš se, co? Podmořský souboj. Trosečník proti... A tam se něco blíští dole. Co se to tam blíští? Moje věci se tam blíští. To se tam blíští. Já musím ale nahoru, nebo se udusím. Tak teď mě dostal. Jo, jenže problém je, že já nemám pádlo sebou. To je trošku nefér souboj. Rychle pryč. Tak ten po mně šel teda hodně drsně. Jak jsem na tom se zdravím. Jsem trošku poškrábaný, ale jenom jednu čárku mi se bral, ty blaho. Fuj. Tady vyklepeme ty věci naše. Co ještě máme? Kýbl. No, jak se dostaneme pro ten náš člun? Parchante, já pro tebe něco mám. Co pro tebe mám? Počkej. Já nemám kámen. Potřebuji kámen. Máme tady nějaký kámen. Nevyplavilo tady moře nějaký kámen. Nevyplavilo. To je v háji. Ani tady nemám žádný kámen už, co? Já jsem všechny použil na tvorbu toho ohniště. To je super. Kámen. Já potřebuji kámen. Kámen je dobrý na kopí. Z kamene si můžete udělat jednak nůž a jednak kopí. Kámen. A je po tobě, žraloku. Je po tobě. Tak. Kámen. Kladívko. Aha. Tak. Už jsem myslel, že to nefunguje a že tady máchám úplně zbytečně. To vlastně se brát nemusím. Teďka potřebuju tohle. Neříkej mi, že potřebuju pro vás. Určitě jo. Což je docela blbý, protože teďka tady žádný určitě nebude. Vzhledem tomu, že většinou tam bývají jenom dvě kytky na tom most. Je tady. Super. Tak.
Já si vyrobím kopí a dostanu ti žraloku. Budu jíst celý týden sushi. To je kudla. Já potřebuju ale kopí. Já potřebuju víc tý klády. Víc těch klacků. Třeba dva klacky na kopí. Ne? Co všechno potřebuju? To vůbec netuším. Výborně. Jdeme lovit. Kladivo tady necháme. A to si vezmeme sebou. To by mělo být lepší než ten nůž. Padlo si vezmeme sebou, protože půjdeme do toho našeho člunu. No a oni mezi tím zmizeli, ty žraloci. Kde jste, parchanti? Vezmeme si aspoň sardinku. Vezmeme si aspoň sardinku. Kde je ten můj člun vůbec? Tamhle. Tak. Já musím po těch schůdkách asi co tady. To je hrozný. Jo. Tamhle je žralok. Tara. Rychle pryč. Zachraňte se, kdo můžete. Zachráníme si... Ty šmejde. Zachráníme si tady raft. A půjdeme na tebe. Pojď. Vem ten raft. Dělej. Vem ten raft. Ty... Jsi takový velký drsňák, když tady nemáš kamaráda, co? Ale furt se do něj nemůžu trefit, ale. On to nemá tak velký dosah. Už jsem ho asi nasral trošku. Mě zranil. Poměrně slušně. Třebu se zase nadechnout. Akorát vůbec nevím, jestli ho tím můžu zabít. Pojď. Doufám, že nepřijede ten jeho kamarád. To by bylo docela špatný. On se vždycky otočí, než se k němu můžu dostat. Au! Ha! Parchant. Jak jsem na tom? Dvě čárky zase. To je v pohodě. Ještě jsme spolu neskončili, parchante. Tak to vypadá, že jsme si našli nového nepřítele číslo jedna a že s ním budeme muset asi tady chvilku žít a nějak vyjít, protože žraloci jsou tady každodenní starost. Tak jo, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stranded Deep a my se zase na tomhle bohem zapomenutém místě uvidíme v příštím díle. Tak čau.